Je konec října a ty se mě ptáš, co dělám. No tak. Já bych mohl říct, že hraji. Ne v divadle, ale ve sklepu. Z Víny, ročníku 2019 a momentálně ze svatomartinským vínem. Tady hrajou skoro všechny barvy vinařské duhy. Přesně tak. Svatomartinské víno je první mladé víno daného ročníku. Já jako vinař se vždycky na ně těším. A je vždycky takový to očekávání, jaký to bude. Je to úplně mladé. Je to víno ještě v plenkách. Tak mladé, tak počkej, v plenkách to už je to, ale mladé to se mi líbí. Mladé to beru, ale v plenkách to zase moc brzo ne. Tak když se podíváš, víno už máme čisté. Je to odruda Miller Purgau. Čisté jako? Vyfiltrované, čisté, nachystané na lahování. A to se dá stihnout? Dá se to stihnout, protože sluníčko a příroda nám jde hodně dopředu a ve většině případů sbíráme o 3 týdny dřív, tak jak než jsem začínal vinařit před více jak 25 lety. Takže možná přijdu o svátek a místo svatého Martina bude třeba Tereza nebo někdo takový. No, možná něco takového. Takže naše Millerka s krásnou, jiskrnou barvou, žluto-zelenou a ta vůně, co byste mu řekl? Cítíš tam tu mladost? Se mnou to dělá věci. No. Se mnou taky. Svatomartinská vína musí být suchá, takže nečekej tam, že tam bude nějaký zbytkový cukr. Je to dáno tím, že všechny svatomartinské vína, co jdou na trh, jsou suchá a jenom na nás, na vinaři, jak tam vyvážíme tu kyselinu. Tahle kyselina v letošním roce je taková krásně příjemná, šťavnatá, osvěžující. To znamená, to víno tě doprovází k tomu jídlu a proto je to svatomartinské menu z víny svatomartinské. A jak poznáš, že tato odrůda je na svatomartinský a ne, že třeba si ji schováš a budeš ji archivovat, nebo že tak to obětuješ? Tam už se pracuje ve sklepě. Ve sklepě už se pracuje na tom, aby jsme to stihli do toho svatého Martina. To znamená, ty kroky se tam trošku uspíší, ale i ve vinici už se zamýšlíme, jestli tahle odrůda letos dozraje a je schopná být na svatomartinské víno, protože se trošičku závodí s časem, aby jsme to do té lahvy dali. Když se podíváš na ten druhý vzorek, to je Bertins červené rany. Je to bílé víno. To už teda umím, to už vím. A když si představíš, večerka. Přesně tak. Když si představíš, tak před 50 dny to byl ještě hrozen na vinici. A teď už to máš pohárku. Tak to jsme už vysvětlil, co děláš. To já se vlastně flákám. Vůně je u večerky taková intenzivní, až do tropických ovocí. Banán je tam cítit, hruška, pečená hruška. Ano. A je na každý z vás, co tam vždycky najde. To víno se strašně mění. My ho pijeme teďka, zhruba asi 14 dní před svatým Martinem. Ale to víno se v té lahvi bude měnit. A bude nazrávat a více tam objevovat toho ovoce. Já myslím, že se v té lahvi nestihne vůbec proměnit. Takhle dobrý víno. Přesně tak. A určitě jako svatý Martin, jako ty víš, že svatomartinské vína by se neměly nějak otálet, že by se měly vypít do Vánoc. Není to jenom svátek toho jedného dne, jak si spoustu lidí myslí, ale pro nás, pro vinaře, je to svátek od svatého Martina až do vánočních svátků. V podstatě problém svatého Martina je ten, nebo můj, že já jsem svatý do té doby, než otevřu lahev svatomartinského vína, pakliže vypiju pár vzorku a dám si lahé svatomartinského vína, tak pak už jsem jenom Martin. No a pro mě jako pro vinaře je nejlepší odrůda Muškát moravský ve svatomartinském. A tady to nechám na tobě, co tam cítíš. Jo, ale to já mám rád ty muškátky. Já? Já tam cítím muškát. Víno je neuvěřitelně aromatické, cítíš, jak kdyby zkousl do toho čerstvého hroznu na vinici. Jo. A to všechno, co jsme z té vinice přivezli, tak se nám podařilo dát v koncentrované podobě do toho pohárku. To znamená, milovníci svatomartinských vín, máte se na co těšit, protože ten muškát je opravdu intenzivní a krásně mohutný. A dalo by se říct, že se dá kousat. Ale s tím kousnutím máš pravdu, že to člověk cítí tady úplně jako vzadu. A tady bych trošku na sebe práskl, že je to moje nejoblíbenější odrůda ve svatomartinský víně. Dobře, tak ne. Dobře. Ale samozřejmě, co by bylo svatomartinské víno, kdyby jsme nepoužili modré hrozny? Modré hrozny používáme na výrobu klaretu, růžového vína a potom červeného vína. Uh-huh. Takže klaret, ano. Dobře, no klaret je
Když, počkej, nedáš šlupky, ne. To je rychlé lisování za malého tlaku, kde ti odteče jenom ta mírně narůžovělá nebo cibulová barva. To je klaret. Nenechává se macerovat. No, skoro vlastně jsem. A nenechává se nakvášet na rubu. A proto se potom vyrobí takový krásný, ty to vrátím, to se určitě ještě bude chcet vrátit, krásný klarec od rudy svatovavřinecké. A ty barvy by měly být od mírné, růžové, až do bílé, to znamená cibulová barva. A tam hodně záleží na tím, aby ten vinař to nepřehnal, aby to víno nebylo úplně růžové. To už by bylo podle zákona špatně, takže ta barva musí být jenom taková jemňouká, klaretová. Klaret se to dojedu vodou, ne? No to asi ne, ale co se týče klaretu, tak z mojeho pohledu bývají hodně aromatický. Zkus, co tam najdeš? Jako malé dítě? Když jsi skoupil žvíkačku. No právě, buba, nebo tyhle ty. A nebo když dětem ráno dáváš zubní pastu, takovou tu ovocnou, tak tam cítíš úplný košík. Zubní pasta tak byla s kosmonautem, když jsem byl maličky, tam byly takový příběhy ještě. Jo, takže tam cítíš tu krásnou ovocnou vůni, která je úplně ti vystřelí do nosu. A tu úplně tě prostě ohromí a máš jenom potřebu k tomu vínu přivonět, ani se nechceš napít. Ne přivonět, já bych se pomazlil. Jo, pomazlíš vlastně. My se s něma mazlíme teďka, aby jsme to stihli na svatého Martina. Cítíš, jak je lehké, hebonké, šťavnaté, veselé. Tak kyselina, kterou my vinaři říkáme šťavnatá, tak ti nabízí k dalšímu napití. To je ten. Tak to je kyselinou. To je kyselinou. Já jsem si pořád říkal, čím to je, že chci pít pořád dál a dál. A za to já nemůžu, to není můj problém. Ale cítíš, jak je tady taková příjemná? Yeah. Kdyby tam nebyla, tak by to víno bylo fádní a ten letošní rok se vyznačuje takovou krásnou, příjemnou kyselinou, která tě pobízí k dalšímu napití. Hlavně mě vyhovuje, že tam svatomartinská vína jsou suchá. To je... A ještě mám rád, ty mladá vína, ta mladá vína, že tak ještě jemně jako některý... Samozřejmě, a to zřejmě, že ty jsi odborník. No. Dokonce je psáno vlastně ve statutu, že svatomartinská vína můžou vykazovat mírné známky perlení po zbytkovým CO2 po hlavním kvašení, takže jde vidět, že už jsi odborník, ale tak jsi svatý Martin, ne? Svatý, no teď ještě uvidíme, co bude dál. Tak když se podíváš, je to stejná odrůda, je to svatovavřinecké. Je to ve stejný den sbíráno, jak ten náš kolega Vavřinec asi. Že? A kolega Vavřinec, a tady jsme si pohráli trošičku a nechali jsme, jak říkáme my, ty hrozný chvíličku macerovat na rmutu. Šli jsme pojít, šli jsme si lehnout a za 12 hodin... Si odpočinu. A za 12 hodin po pomletí a naležení těchto hroznů se nám namluvala tahle krásná taková až vitacitová barva. Vinařství Vajbar je tím typické, že se snažíme tu barvu mít intenzivnější růžovou, aby byla prostě hodně poznat. I na oko. I na oko, protože se nám tam dostanou krásné ovocné tóny. Takže pojďme ji tam najít. Já tam cítím jahody, lesní jahody a trošku maliny v závěru. To víno je trošku víc takové drsnější, protože já to vím jako vinař, protože tohle víno jsme asi před týdnem teprve filtrovali a čeřili, takže ten zásah do toho vína ještě velký. A drsnější bude i těma vlastně šlupkama, ne? Že no, má po sobě víc těch kyselin, takových ostřejších, není tak hrbonký, tak jak ten klaret, ale o to zase vonavější a zajímavější. A Vavřinec v rose, to je mládí, svěžest, ovocnost, i když to tak nevypadá na podzim, ale prostě k tomu svatomartinskému už neodmyslitelně patří růžové víno. A my ho děláme soudrudy svatovavřinecké. Takže můj Vavřinec, jak my říkáme. Ano, ve sklepě, každý mu říkáme jinak, že jo? Jo, přesně tak. Takže se přes tu naši škálu, která vypadá i pěkně na obrázku, docházíme možná k tvému vínu, protože já mu ve sklepě říkám MP. Martin Písařík. No úplně tak ne, ale je to modrý Portugal. Dobře, já se v těch zkratkách nevyznám, protože pro mě třeba VZ jsem si myslel, že je nějaká pojišťovna. Aha. MT, to je Mamtanga. Aha. Rozumíš? A tak jako... Tak jo. Takže tady bych poprosil se podívat na barvu. Ta barva je taková ohnivá. A když si s pohárkem zakroužíš, tak ve víně ještě cítíš jablečnou mléčnou fermentaci, kde se hrozně odbourávaly kyselina. Jablečná na mléčnou, která je pro
ústa příjemnější, ale vůně, no to už je ovocná. A tady cítíš přezrálej banán. Mně se líbí, jak se táhne to víno. No, protože je to mladý, je to plný, má to kolem 12 alkoholu, je to krásně suché víno, ale šťavnaté, hebonké, sametové, by se dalo říct. Tohle je červené víno, které, když si dám červené víno, tak mi stačí třeba sklenička a už vlastně mě to tak kolikrát jako utlumí. Mm-hmm. Tohle je červené víno, které by mě jako udrželo jako... Já bych chtěl říct, že je to vlastně malý zázrak, že na Moravě dovedeme udělat červené víno v mladém provedení, kde je krásně obourané, nemá ostrou kyselinu a je to dáno tím podnebím. Ta Morava se posunula o x kilometrů jižněji a v letošním roce nebo i v minulém roce nám příroda umožnila vyrobit takhle krásně vyzrálé i červené víno. No, na svatomartinské. Můžeme být rádi, že zatím platíme v korunách, protože jestli se to bude posunovat níž a níž, tak budeme platit v eurech a to by teda bude pecka. Tak asi jo, my si ještě ťukat na zdraví nebudeme, protože ještě není ten správný den, ale to byla taková ta moje prohlídka, abys věděl, aby se jenom pořád nedotazoval v telefonu, co dělám, jestli jenom ležím a odpočívám na vinici. To je moje práce a to jsou vlastně teďka moje znovu zrozené děti. Svatomartinská vína ročníku 2019. A pro mě je dobrý, že si můžu svatomartinské víno vybrat podle své vlastní chuti. Svatomartinská vína máme přechutnaný a tady jde vidět, jak je práce nebezpečná, protože vinař se musí naučit vychutnávat vína, ochutnávat vína a nedopíjet. I když jsou skvělá, tak prostě se musí nechat člověk udržet, aby to prostě nevypil všechno. A tady jde vidět, že někdo nevydržel a tak mu ty vína chutnali, že to vypil téměř všechno. Halo, točíme stále. Už to začíná. No už to začíná, ale... Svátek svatýho Martina. No tak to je asi všechno.